Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Back 4 Blood. Doufám, že si videku užijete, že počulujete a příště. Enjoy, jdem si užít zombie. Někdy příště, ukážu ti péro na něm klíště. To bude krásná uvítačka do videa. Bože, to snad ne. Ano. Chodori ti, vole. Tak, je to loading screen. No právě, vole, to ti... Počkej na Dead by Daylight. To ti utečou, vole. Z toho videa, vole, jenom co mě uslyšej. Tak, co tu máme? Aha, zas nic. Mdré, Max. Hovná, no, sami. Už teď samé kokociny. Jako na to, že mám skoro všechno fialovýho v té brokovnici, která je zelená. No. I needed people I can trust. You want to earn mine again? Find out what happened and seal Blue Dog mine. Reloading! You're lucky I have a light hand. Pakujete na mě, parchanti. We tried looking for him a couple of times. To má strašně málo nábojů, těch 6. Furt jenom dobijím. Je, co v tom je? Prášky si vezmu. Záboru jsme prašky samozřejmě žádný. Fucking great. To se budeš náboje. Ale když budeme něco to do snipera, tak mi to sem dávejte. Snipera mu. Na. Dobrý zbytek si vem. Mám bolo. Jo. To já používám jenom rokovnici, takže všechno ostatní je u mě jak nosiče. Teoreticky vyházet taky. To nejsi skoro. Hele, potřebuje někdo důtočně pušky? Náboje? Ty jo, tak tady nějaký jsou, tak si dopravl. Tu to někdo používá, to zvolat. Slyším duffelbag. Máte někdo, volnou pětku? Nope. Mám tam toolkit. Já mám dva toolkity na sobě. Já mám dva toolkity. Všichni máme dva toolkity. Traku. Traku. Já mám jeden. Tak ber duffelbag. Tak ho vyhoď. Vem ten duffelbag. Tak jich máme dost. To je dole někde, svině. Není? Tohle jsem ho nikde neviděl. Jo, tady je Bill. Bill. Dohealovat. Taháme nějak moc stůlky tu, to kupujete nebo co? Já jo. Já jsem to jednou koupil a od té doby to nesu. Ha? A jinak vyhodil jsem tady modrý AK, kdybyste ho někdo chtěli. Modrý optiku.
No jo. Něk hovnu. To tam klidně. Co je tady? Takerka. Dobrý, typky. Kyni. Jež. Intel. A tady jsou ještě tak dvě hrena kluky. Má někdo jeden nebo máme všichni po dvou? Všichni po dvou. Všichni po dvou, protože traktor měl jenom jeden a ten ho vyhodil. Ej, no já to klidně otevřu. Už je? Je? Je tam 75% range. Hákačku je tady. Pak jsem vám odpadl beďary a už jste nevrli. Jíhá, jezl. Ty bys byl taky nevrli, kdyby ti někdo vymáčkl jebáka, ale bez svýho vědomí. Bry, už jsem vzal ten Tarkov toolkit. Žádný toolkit nepřijde na zmar. Přesně. Not on my watch. Tak jo. Vymláceno? I ten velký? Jo, i entry jo? Máme vymlácený. Got a magazine. Barrel attachment here. So, what was that thing? Has anyone seen it before? This thing started showing up. Stejně proč se odpalovali z toho mostu? Když reálně, tam je jedno, jestli tam něco visí nebo nevisí. Intel. A tak víš jak game logic. No právě. A, free intel. Ještě někdo má intel? No, jdu si po něj. A mi na boost. Už nejsou ani jeden z těch dvou. Krása. Ale mnou jsem ve tři důležit. Ano. Tam nebyly žádný vrány naštěstí. No, právě. Podivu nebyly. A všechno šlo na tulky. Ty vole! To si děláš prdel, další skin na zbraň. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a naviděnou u dalšího videa.